Brněnské echo na Hitrádiu Magic Brno. Začíná Brněnské echo, pohodový poslech vám přeje Jitka Valášková. Město Brno, Jihomoravský kraj a centrála cestovního ruchu, to jsou členové spolku, který by měl v dalších letech organizovat motocyklovou Grand Prix na Masarykově okruhu. Závodům hrozil kvůli velké finanční zátěži na brněnský automotodrom zánik. Ve hře jsou ale stále ještě loňské dluhy v desítkách milionů korun vůči promoterské společnosti Dorna, které podle primátora Petra Vokřála z veřejných peněz hradit nelze. Určitě nelze z pozice kraje, města ani ministerstva hradit dluhy z minulosti, z dnešních finančních prostředků. Znamená, budeme se snažit najít s Dornou takové řešení, které jim umožní, řekněme, přivřít oko. Tak může se stát, že nám i ten dluh odpustí. První schůzka už proběhla, a to i za účasti ministryně školství Kateřiny Valachové. Na stole už je také návrh promoterské smlouvy na 5 let. Předložila ji společnost Dorna. Je to alfa omega. Bez smlouvy s Dornou nemá smysl vypisovat výběrová řízení. Jednání nejsou u konce, v jednom ale panuje vzácná shoda. Grand Prix dělá dobré jméno nejen Brnu, ale i kraji a Česku a má ekonomický přínos pro státní rozpočet. Od soboty do středy obsadí 10 brněnských scén divadelní svět, letos ve zcela novém kabátě. Prestižní festival nabídne více než 30 inscenací v podání 20 špičkových souborů z celé Evropy. Na přehlídku progresivního divadla zve její produkční Martina Procházková. Přijede například divadlo z Brém, které přiveze hned 3 svoje představení, z Velké Británie hned 2 soubory, Menažerie a Barbershopera. Zemské scény se můžou diváci těšit na Činohrák Ústí, Klub rváčů a Kopanec, budou divácky velmi atraktivní kusy. Tradiční slavnosti masek se letos diváci nedočkají pod širé nebe, ale festival v režii Národního divadla zavítá. A letos jsme upustili od pořádání slavnosti masek, především kvůli počasí, které nám úplně moc nepřeje, ale diváky neochudíme ani o outdoorovou akci, která se uskuteční 16. října na Moravském náměstí a půjde o takové neoficiální zahájení celého festivalu. Festival myslí i na děti. Natchne třeba Aladin bratří Formanů nebo pohádka o líné babičce Divadla v Dlouhé. Vstupenky už jsou v prodeji na pokladnách divadel a na webu festivalu. Až do soboty láká fajnšmekry i širokou veřejnost brněnská 16. Nejstarší festival krátkých filmů v Česku nabídne ve svém 56. ročníku to nejlepší, co amatéři, nezávislí filmoví tvůrci i posluchači filmových škol vytvořili. Ale na legendární 16. už netočí, upozorňuje umělecká šéfka akce Marika Kupková. Od toho 16mm filmu, který sloužil pro amatéry, tak se ty technologie dostaly úplně někam jinam. A ačkoliv se jmenujeme Brněnská 16, tak na 16, až na výjimky a na zajímavé výjimky, tak už nikdo netočí. S pestřením festivalu probíhajícím v kině Art je i netradiční doprovodný program. Mimo jiné uvidíme pásmo filmu o módních trendech socialismu nebo o zdravé výživě 40. a 50. let. Jsme anti-VIP festival. K nám se ten divák může dostat všude, nemáme uzavřené eventy, uzavřené akce, ale naopak jsme vlastně nesmírně demokratičtí a otevření. S nadsázkou se letošní brněnská 16 nese ve hvězdném duchu. Její minulost se ale se skutečnými hvězdami pojí. Jmenujme mimo jiné režiséry Svěráka, Slámu nebo Vorla. Brněnské echo, ale i další zajímavosti najdete na www.brno.cz.